Ahoj, volám se Tony Benedek, jsem bubeník. Momentálně se nacházím v studiu Diera, kde dokončujem taký můj trošku profil malý. Je to z dielne bubeníka Dave Vekla, který nám strašně, myslím, všetkých bubeníkov ovplyvnil a před asi 15 rokmi vydal školu na bicie, kterou já osobně mám strašně rád a chcel jsem si z toho někdy natočit nějaké jako pesničky a tak, jako prezentaci. Bohužel jsem se dostal k domu až teraz, což je super, a takže finišujeme s tým a bude to během pár dní hotové, bude to vidění na YouTube a na Facebooku, takže se těším, mám radost. Ahoj! Yeah!